se dívám tak jakoby takhle, protože tady chodí lidi a všichni se dívají na nás dva debilo, na nás dva debily prostě. Dnešního videa a dnešní video bude trošku horší challenge, protože to bude trošku energická challenge. Toto je protištěkací obojek pro psy, který používám ale pouze jenom na zvuk, takže to udělá píp a ten pes se prostě lekne, takže štěkat přestane. Ale taky má možnost síly pípnutí a dání elektrošoku od jedničky po šestku. Nyní to udělal píp píp jakože dvakrát, jednou to znamená, že to udělá tón dvakrát, to udělá menší šok. Šok vlastně se projeví tím, že to začne pískat a udělá to malý šok. Teď jsme to vymysleli tak, že uděláme třikrát na jedničku, dvakrát na větší a jednou to zkusíme na největší ránu. A asi se divíte, proč tady máme ty mlíka. Kdo prohraje a neudrží ty rány, pokud to bude remíza, tak se to bude dále stupňovat. A jeden z nás musí vypít 2 litry mlíka naraz. Byl to nápad tady Kuby s těma mlíkama, já jsem chtěl navrhnout vypít litr kečupu, ale tak nebo štangli celou si narvat do krku, ale jako taková po sestrandy. Nejsme jedna naše kamarádka. Ale jde tady o to, že 2 litry mlíka bude celkem dost, chtěl jsme udělat 4, ale to bychom nevypili. Chceš první? Já bych si dal kamenučky papír do toho, kde půjde. Dobře, raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. To no, bylo co pistou, byla nůžky. Byla nůžky. Raz, dva, tři, teď. Dobroš. Na tohle to se tak těším, konečně bude trpět jenom ona, ne já. Jo, a to se potom vymění, jako, takže tak. Já si to připevím jakože pořádně, ještě na tu svoji velikost. Na svoji velikost krku. Neumím to, já se prostě budu přidržovat na tom krku. To je jak na hrdání prostě. Jo, no, na boku. Já si to budu držet takhle, ať je to prostě oddělané a tím si do toho. Takové menší upozornění. Tohle to doma neskoušejte. Neskoušejte to? My jsme velmi cvičení neprofesionálové. Jdem? Do toho plastového. Vaf! Vaf! To bych nepočal, že to šidlo. No, určitě ne. Šupň do toho jenom. Až prděl! Jo! První máme za sebou! Ne! Cítím, že tato šance je velmi, velmi krátká! Ne, ještě jedno a pak ještě tři. Kámo, máš ale dvě úplně oděrky velké. Kámo, já to nechci dělat. Nevím, jestli něco vidíte. Nechci dělat. Můžete to dělat, když tak ještě použít na mé pořád. To nechci dělat. Když se mi něco stane, kámo, já to mám zpět. Nevadí. Já se k tomu postavím jinak, ať to budu přidržovat na krku. Ne, nedělej to. Přidržu mu to na krku poctivě, tady mu. Kámo. Musíš mít tam to krku poctivě, to vidíš. Ale pičo, tak mu počkej, dej mi možnost, já si to zkouším. Tak. No. Že to za to dělám, bys to nevěděl ani peníze, ale jedno dejte, nevím, jak to bude přijít. To bude bolet. Ale ty jsi úplně želva, jak můžeš mít takový krk? Máš moc malinký kr. Wow, už jsem napočíš. Jo, ty mě tak si pokuží. No tak si to zasmakni. Jak baba. Omlouvám se za přítomnost větru, ale počasí nehodí. Tak až paní to zatí. Nohy ty si nenakrý. A ti to zatí. Kde mám ten? Ale může být mezi těma dle intervalama menší pauza. Malý. Kámo, já si to
první, na 5 sekund. Já jsem to cítil, jak mu to koplo do toho krku. Jaké máš? Dělám své pocity. Já nevím, jestli někdo z vás zažil, ale takový ten masážní přístroj, co dává ty elektrošoky. Masáž s elektrošokama. Jako fakt, já jsem to jednou zkoušel, je to fakt dobré uvolňující na zada, ale jako vyhlas to jde přímo do tepny prakticky. To je příjemné, že? Ani moc ne. Tak dáme to na dvojku. Třikrát to piplo, jedno je tón a dvě pipnutí jsou dvojka. Co? To bolí ale jako. Co ty vydržíš to? Jsi tam bable. Jsem jako, a nejsem bable, já jsem koupil z Afganistánu, ale. Jsi tady balec? Můžeme jít na to? Nechci spadnout tady to. Aha, počkej, jde to. Ono, jako... je to, ono je to strašně dobré vidět, ho jak trpí, ale potom když přijde žádná hala. Pocit je to strašně nosný, to vám můžu jako říct úplně na rovinu, jo, ale... Jo? Protože já se dívám tak, jako by takhle, protože tady chodí lidi a všichni se dívají na nás dva debilov. Ne, na nás dva debily prostě. Kolikrát jsme to byli? Ještě dvakrát. Dáme to na dva, ne? Je to více tak. Ne. Dáme to na dva. Ne, na tři, ty se bojíš, si baba? Jako, já mám rád své zdraví. Kopni to dál. To bolí jak svině. Ještě co ještě můžeš říct? To je dobré, hoď to sem. Už to tady máme. Kupni to tam. Chceš takovou menší radu? Nezatírej svaly. Přímu a asistenci větru jsme se dostali zase zpátky. A to je utrpení, co jste viděli na mě, teď uvidíte tady na bledu. Chtěl by... NE! Tak to... Tohle to už jsem počítal jako jeden. On to nečekal. Takhle to bylo fakt nečekané. Co se dává celkem rány? Jako by ti tam někdo kopl. Kamo, silně uvažuji na tím, že tohle tu challenge ti budu hrát. Ne. Pojď, jak doma. Kamo, nedělej to takhle těma rukama, dělej to tím, že jsem tím přijde. To dáš jedinu hlavu. Ty to děláš úplně silně, ty vole. Sám. Teď si už přijde čtyřka. Hahaha. Ještě přijde čtyřka, ale čtyřku si stříhnu. Dvakrát na čtyřku, budeš to zvládat jednu a po druhé, tak je to dobré, a potom si musíme střelat třeba pětku. Nebo z opakování třeba čtyř bodů nebo tak. Chápeš? Tak pojď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. A. Ne, prosím, ne, já nechci. Přijme si. Poštička je jakož hodně silná. Takže... Pane ledový, nezajímá. Já si chci vzít přítele na telefonu a chci se poradit. Ne,
nebuď Bobo, pojď, pojď, pojď. Ráno jsme změnili spot a došli jsme na poslední pátou ránu, poslední pátou velikost. Já si myslím, že je 6, ale vážně jenom level po 5. Takže můžeme zkusit každý má na 3 rány, takže uvidíme. Proč si to sundal, ty vole? Komu to bylo malé. Jestli se vzdá teďkon, tak to pije on, a jestli se vzdám já, tak to piju já. Máme každý 3 rány. Pičo, ty kamo ten, já to mrdám. Víš, jsem to piče. Ne, kamo, končím. Dáváš to? To nejde, vole. Jsi to zkus, vole. Jsi to zkus, vole. Ah, vůbec. Dobré, tak pojď sem, řekni, že si to vzdal a jdeme otevírat mlíko. Vole. Já nechci ani jednou. Dobré lidi, takže uvidíme se za chvilinku, jdeme otevřít mlíka a já vám ho budu točit z úhlu, takže jdeme na to. Tvoje pocity při poslední ráně? Ty se zabij. Pecka, já jsem říkal, že to neprohraju. Takže lidi, poctivá chvíle je tady a vystřikni kousíček mlíka jenom lehce, ať víš, že je to fakt plné. Dobře, tak tady máme první litr a ještě ten druhý litr mlíka, ukáž. Byl to tvůj nápad a taky si to sám piješ. Ano, já výborně. Já si to vypiju. Ale na Alex, musíš jedno a je druhé. Tak můžeme jít na to. Ano. Udělal jsem takový one man show si. On to fakt excellent, jo, ty prase. Ničo, hej, kamo. Pokračuj. Ty úplně teplet. Na Alex, neskoušej to udělat z huby radši ani. Co? Nevytahuj to ani z huby radši teď, odteď. Kámo, mě se dává hubě. Sponzorem tohoto pořadu je Basic poutučný trvanlivě mléko. Škoda, že nemáš alergii na laktozu. Prázdné? Ještě kousek, no. A pokračuj rychle, teďkom pokračuj už tím druhým hned. No to si potom zvedneš, pochopitelně, že? Musíš jít na zem, bo svítíš? Bo jsi černý? Já ho chci zabírat ze všech úhů, tak proto to musím držet já. No ne, pokračuj. Dělej. Ne, ne, prosím. Běž do prdele. Ne. Já mám to, ne, já mám fobii z vás prostě. Teďka jsi zkazil celé video. Ne, neskazil, můžeš si tam. Ale rychle, já mám fobii z vás prostě. Tady tohle čtvrtka už je v piči a... No honem. Honem, dopij to, nebuď baba, tak se zbiješ až potom třeba. No ještě, ještě, ještě kousíček tam máš. Chtěl jsi 4 litry, vzal jsem 2. Že 4 ti to tělo ti 4 litry nepobede tolik laktozy. Já se tak bojím, že ani 2 ne. No tak pokračuj honem. Jakub, tohleto. Jakub, mělo to být na X. A mělo to být 4 litry, tak pokračuj. Na X se neřekl. Já si nepobliju klíče. Dobrý to, pane? Dobrý to? Máš tady i menší podporu lidí. A kolem jdoucích. Dobrý. Jak to může být tak hrozné? To nemůže být tak hrozné. Ještě, já se dívám mimo tu kameru. Zapomeňte potom hodit nějakou velmi veselou hudbu. A teď se můžeš zapít. Dobré, v klidu? Není to v klidu. Já bych udělal konec, kdyby jsem ještě zbyl. Pojď, děláme konec a... Počkej, pojď se má do dřech bytek. Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, popřípadě koment a tak. A říkejte, jestli tato challenge byla dost ostrá. A jestli nebyla, tak napište do komentů, jakou byste chtěli ještě lepší challenge tady společně s Ledovým. Ledovi přistoupí na všechno stejně jako jenom, že já jsem takový variot. A mě prostě nic nebolí. Ukaž svůj krk.
Tady tyto AK Dama tečky nemá z toho, ale z toho sleko. A mám to na krku? Ani už ne. No dobré. Takže já tam nemám nic. Takže lidi, mějte se hezky a uvidíme se u příštího videa. Čaute.